To se tak často nevidí. Auto připomínající Rally Dakar přímo v historickém jádru hlavního města. A proč? No, protože slavná malostranská beseda hostila křest knihy, jež český tým vydal a kterou dal dohromady autor textu i fotografií Martin Straka. Dostal jsem se tam tak, že mě pozval tým Bodver Dakar projekt, pro který pracuji 5. rokem, ale vždycky to bylo ze zázemí domácího českého, ostravského, bratislavského, jsem přesný. A ta nabídka přišla od Tomáše Vrátného s tím, že budu týmový fotograf. A kromě té role přišla také nabídka na knihu s tím, že jakmile dojedeme domů z Dakaru, tak sednu dobře ke stroji a budu tvořit knihu. Takže to je to celá zvíkla. Hostů se sešlo dost. Vyslechli si spoustu zajímavostí, jež vznik fotek provázeli. Děkuju vám všem, že jste dorazili. Ono je tady to místo, já osobně mám hodně rád. Já jsem tady vždycky chodil jenom na koncerty níž a jsem moc rád, že díky Prokopovi vlastně jsme tady, že tu budeme křtít knihu, která se jmenuje Mezi oceány. Prosím vás, nejprve než začneme, je to tak, že my si tady s Terezou a s Tomášem na nějaké oficiality moc nepotrpíme, takže to znamená, kdybyste cokoliv chtěli hned vědět, zeptat se nebo vstoupit s nějakým názorem nebo s čímkoliv, tak se s tím nemažte a vstupujte. Bude to tak, že já bych s dovolením na začátek přečetl jenom krátký jeden nebo dva úryvky z té knihy. Je ta kniha taková, že je podobná jako ta moje prvotina, která vyšla loni a jmenuje se Když fotoreporter musí. To znamená, že je černobílá a ta prvotina byla všeobecná novinářská fotografie, tady to je čistě Rally Dakar. A je to vždycky fotografie a k ní je napsaný příběh. První kapitola a první fotografie, ta kapitola se jmenuje Kolotoče. První bivak, předstartovní, výstaviště Technopolis, Buenos Aires. Dakar se ještě nerozjel, jen taková ta tenze. Napětí, které má bez míry podob. Okouzlení, očekávání, obavy, všech. Role týmového fotografa má svá pravidla. Jasností je práce prostá, pro kterou mačkáte spoušť. Zároveň ale máte díky normálnosti šéfa volné oko, takže si hrajete. Pán s dívenkou byli u vjezdu do bivaku. Šlo mi jen o to, aby nikdo nerušil jejich čistotu. A od cedulku nad nimi nic víc. Milionový Dakar se v tu chvíli pro mě stal obyčejným místem. Jako kdyby kamkoliv přijeli třeba kolotoče. A zase je mi jedno, jestli fotím Dakar, anebo nějakou babičku nemocnou v Karviné. Mi to úplně jedno. Jde o to, že v tu chvíli jsou to fyzické prožitky, autorské. Cedulka nabita nakřivo, jo, z nějakého umakartu, a to je vjezd do Buenos Aires, do začátku Dakaru. A tohleto kombiné, to vždycky mám, to mnou proletí od hlavy po paty a zpátky, a pak jenom už čekáte, jestli se to povede nebo ne. A pak už jenom čekáte. No a možná mám, kolegové fotografové, použiju slang náš, mám možná dvě okna tady z této pozice. A měli jsme teda to štěstí, že nebesa byla nakloněná, že jsme každý den, ty dva týdny dakarské, že jsme vždycky stihli ty závodníky, protože vy, co milujete motorsport a jezdíte po rally, tak víte, jak to bývá na rally. Takže denně jsme ujeli plus minus 700 až 1000 kilometrů po trase závodní nebo bokem, podle toho, jak se to hodilo. A mimochodem jako na Masarykově okruhu v Brně, tam, když se závodí do pozdního odpoledne, tak výjezd nahoru k cíli, to je vždycky proti slunci. Tam všichni jedou takhle skoro naslepo. A to bylo to místo, tak jsem proto se rozhodl, že se vytáhnu to 3 kilo takzvané, ten velký pevný objektiv, a jenom jsem si zase hrál a hledal. A když jeli naši, tak přijeli a já jsem byl v takovém rigolu přímo u trati, asi to auto projelo okolo mě metr a půl, to jinak nejde, když ti fotky hledáte, ale do té poslední chvíle, a to je zase to, co mám taky hodně rád, že do poslední chvíle koukáte a zkoušíte to zmáčknout. Až do té poslední chvíle, než už ten objektiv je moc. Potom v bivaku jsme se sešli vždycky v noci, celá ta banda. To jsem to Tomášovi jenom ukazoval, tak se smál, protože ten výraz vypadá, jako by si dal zrovna dávku kokainu nebo něčeho, protože... Já jsem měl celou dobu sluneční brýle a ani ty nepomohly, já jsem je tam odhodil, protože bylo lepší žourat. A to prostě Dakaru patří, abych jenom zareagoval na to, jak říkal Martin, že každý den se mu podařilo nás stihnout. A si myslím, že to je i ten hlavní důvod, proč jsme skončili až 14. na Dakaru. Já. Jsme se snažili Martinovi v tom vyhovět, aby nás stihl, a Dož nám šlo právě o tuto knížku, aby mohla vzniknout i za naší účastí. Zase to, co mám v životě obecně rád a v té novinařině extra.
Můžete psát o Dakaru miliardu let a o čemkoliv samozřejmě. A doma mít hi-fi, laptopy, televizory, informační toky, ale když to nechytnete takzvaně za ruku, tak je to všechno jinak. Ale netušil jsem, jak mě to překvapí, když tam přijedu jako fyzicky. A koukal jsem na to nevěřícně, protože tady ten záběr už je, když se sjíždí dolů. Ale tam nahoře, po té dlouhatánské náhorní rovině, oni tam prostě dovalí a potom je tam takovýhle úhel. To byla jedna z prvních etap, když už to bylo Chile, bylo to z kraje. Tam jsem pochopil další věc, který je Dakar. No, kterou je Dakar. Absolutní svoboda fanoušků, nebavme se o závodnicích, to je samotářský závod. Ráno vystartují, tam mávají holky hodně štěstí a pak 12 hodin sami. No, takže přejem hodně štěstí. Ano. No, děkujem. Ať se krásně. A tak jo. Výborné. Děkujeme. Tak ještě poděkovat, protože bohužel ti předběhli s prvním dárkem. Nebo jestli ti můžu potom... Je, no počkej. Takže chci poděkovat do první řady. Šárko, to je skvělé. Děkuju moc, takže dostal jsem tyhle ty dva nádherné dárky. Takže já chci Martinovi popřát, aby těch knih bylo co nejvíc. Aby pokud možno to bylo i za naší účasti Bonver Dakar projektu, protože budu tak smělý a řeknu, že už si náš, Marťas. A tak je to trošku z vypočítavosti, protože pokud bude možnost a budu moct pokaždé křtít tu knihu a dostanu tak krásné dárky, tak ať jim skutečně co nejvíc těch knih. Takže ať se daří, Martine. Hodně štěstí té knize, ať se daří, a protože my se na tom svezem, bude to náš společný úspěch. Já bych ti chtěla popřát hodně čtenářů, jako jsem já, protože pro mě je svět motoru úplně cizí a já jsem tady fakt jako totálně mimo všechny motory a oleje, ale musím říct, že když jsem si tu knížku když jsem se do ní dívala, tak mě nepustila a fakt jsem si ji prostě prohlédla pořádně od začátku až do konce. A uchvátilo mě na ní to, že ty fotky vás jako okamžitě vtáhnou a že přestože jste nikdy nebyli na takovém závodu, tak máte pocit, že jste to zažili. Bezprostředně po Dakaru, co se týče promo akcí, jsme pořádali tiskovou konferenci, ale která se týkala skutečně dotazů samotné soutěže a teďka jsme si dopřáli takovou třešinku. Podařilo se nám společně s Martinem Strakou, který vytvořit knihu, který dodal fotografie, napsal krásné příběhy k těm fotografiím a vytvořil tuhle naší vlastně prvotinu knižní Bonver Dakar projektu a myslím si, že je hodně povedená a doufám, že se nám podařilo to hlavní a to je přiblížit čtenáři atmosféru na Dakaru, tak jak ji prožíváme my závodníci, fotografové a všichni účastníci Dakaru. Martin je úžasný člověk hlavně. To je můj úkol, moje role v týmu, najít úžasné lidi a dát je dohromady. A Martin je, kromě toho, že je špičkový fotograf, je fajn chlap a je profesionál a takové lidi my do týmu potřebujeme. A myslím si, že ta kniha je důkazem jeho profesionality a odbornosti, erudovanosti a já jsem byl strašně rád, že Martin zažil premiéru na Dakaru právě v našem týmu a že ta kniha je pod naší záštitou.